Ahoj, vítám vás u tohoto videa. Toto video je návod na pro vás roštěp. Takže první, co začnete, je rozcvička s nohama. Teďka uděláte. Zkuste na tohle je roště. Takže zkuste pomaličku dělat už tohle a potom. Tak teďka na pro vás. Rozcvičte si tak nohu, zkuste pomaličku, tak. Takže ahoj, doufám, že se vám toto video líbilo, zanechte like a dole v komentářích mi napište, jestli umíte taky roštěp a pro vás a jestli to bylo dobrý nebo blbý. Takže ahoj.